Pro všechny, kteří hledají loď na ovládání a nejsou si jisti svým výběrem, tak pro ty jsme připravili tipy na výběr nejoblíbenějších lodí na ovládání. Pojďme se na ně společně mrknout. Jako první tady máme malinkatou loďku Ninko Ocean Bluefin. Jak vidíte, jedná se o malou loďku velikosti přibližně 25 cm a díky své malé velikosti je vhodná především pro bazény, kde si s ní užijete spoustu zábavy. Dalším modelem lodi, určeným především pro bazény, je malinkatá jachta Ninko Ocean Pitiusa. Jedná se o malinkatou jachtu velikosti 34 cm, pohání dva stejnosměrné motory a jelikož má rozsah pouze 30 metrů, tak je vhodná především pro bazény. Ze stejné série zde máme následně loďku Ninko Ocean Lifeguard. Jedná se o záchranářský člun, opět dva stejnosměrné motory, dosah okolo 30 metrů, to znamená vhodné do bazénu. A do třetice zde máme ze stejné série model Ninko Ocean Offshore. Model má velikost přibližně 30 cm, jedná se o model rychlostního člunu. Tento reálný model má rychlost 25 km v hodině a dosah 30 metrů. Je tedy vhodný především pro bazény, ale díky své rychlosti s ním zažijete spoustu zábavy. A nyní zde máme už trochu větší a výkonnější model, který se jmenuje VL912. Jedná se o model rychlostního člunu s velikostí přibližně 40-45 cm, rychlostí je 25 km hodině a dosahem až 100 metrů. To znamená, tento člun je vhodný pro menší vodní plochy a velkou výhodou je gumová špička, takže při nárazech si nepoškodíte špičku lodi. Dalším modelem je loď Katamarán Adventure. Jedná se o tento typ katamaránu o velikosti přibližně 45 cm. A rychlost modelu je až 30 km v hodině, má plně proporcionální ovládání a dosah do 100 metrů. Opět je tak vhodný pro menší vodní plochy. Kdo touží po velké lodi, ale nechce vynakládat velké finanční prostředky, může sáhnout po lodi jménem Atlantic Yacht. Jedná se o model jachty v délce 74 cm. Loď má dva výkonné motory a v nabídce ji máme už minimálně 10 let a stále je velmi, velmi oblíbená. A nyní už zde máme velmi výkonný model sportovního člunu VL916. Jedná se o maketu sportovního člunu o délce přibližně 45 cm s vodním chlazením, stabilizátory proti převrácení a gumové ochraně špičky, která chrání trup před poškozením. A rychlost modelu je až 55 km v hodině, dosah až 150 metrů, takže s tímto strojem už si zažijete spoustu zábavy. Katamarán Arrow je tak trochu jiný model než všechny ostatní modely v této nabídce. Jak můžete vidět, model má tryskový pohon, který umožňuje modelu skvělou akceleraci. A rychlost modelu je až 30 km za hodinu, dosah do 80 metrů, to znamená, tento model je určen pro menší vodní plochy. A nyní se přesuneme k výkonnějším modelům. Mrkneme se na dva modely Traxas a jedním z nich je tento Traxas Blast. Jedná se o kompletně sestavený model v délce přibližně 60 cm s výkonným motorem, s výkonným servem, kvalitním regulátorem a model je velmi, velmi dobře ovladatelný. Kdo hledáte kvalitu bez kompromisu, volte Traxas Blast. A na závěr zde máme jednu specialitku a tou je výkonný model Traxas Spartan SR. Jedná se o model určený pro opravdové fančmakery. Jeho délka je přibližně 100 cm, rychlost až 80 km v hodině, výkonný motor, vodní chlazení, celkově velmi propracovaná elektronika. Model navíc disponuje funkcí, když ho převrátíte na vodě, tak pomocí pokynu z vysílače model zase vrátíte zpátky na kýl a pokračujete v jízdě. Pokud hledáte to nejlepší z kategorie RC lodí, tak Spartan SR je jeden z nich. A to byla poslední loď našich tipů. Věřím, že jsme vám pomohli s výběrem. Pokud byste si z této nabídky přece jenom nevybrali, mrkněte na naše e-shopy rcprofi.cz nebo rcprofi.sk, kde naleznete několik desítek typů lodí, včetně plachetnic nebo sběratelských stolních modelů.